Asi všichni to známe, po 3000 rokách nás rodiče vezmou do akvaparku, kina, funparku, je jedno kam. Vy se těšíte, že tam budete dlouho, půjdete tam na 2 hodiny a najednou ty 2 hodiny odvíjí jako nic a najednou je konec. Ano, ahoj tady Patrik, no a tím úvodním příběhem jste si pochopili, o čem bude dnešní video, takže bez okecávek jdeme na to, já jsem Patrik Chvědinka, no a startuje video návod, jak zpomalit čas. Koukejte se na hodiny. Ano, já vím, vaši zábavu to trochu omezí, ale ano, doopravdy to funguje. Pokud chcete zpomalit čas, tak se koukejte často na hodiny, hodinky a tak dále, tedy takto. Přijdete například do toho zimňovenného akvaparku, sjedete 1 nebo 2 tobogány a kouknete se na hodiny. A takto se koukejte tak moc nebo málo chcete zpomalit čas. Pokud chcete tam být pocitově 3000 dní, tak se tam koukejte 2x za 1 jízdu tobogánem. Pokud tam chcete být pocitově tak 3 hodiny místo těch 2, tak se koukejte 1 kouknutí za 2 tobogány. Jak čas funguje? Možná jste si všimli, že čím jste starší, tím vám utíká čas rychleji. Dáme zase příklad. Když mi bylo 7, 8, 9, 10, no taky jsem čekal 3 století, než byly konečně ty dlouho slibované narozeniny, výlet do akvaparku. No to je jedno co. No a třeba teď mi utíká čas světelnou rychlostí. Jo, jen tak pro představu, už bude za chvíli konec školního roku 2023 až 2024. No já mám pocit, jako když v roce 2021 až 2022 1. září jsem šel poprvé zase do školy a taky jsem si říkal, to bude dlouhý rok. A no, už je rok 2024. A to jsem docela ještě mladý, jako až nedokážu si to představit, až mi bude 50, 60, 80 a td. No a to je konec tohoto videa, no dejte like, co třeba takových 10 lajků, no to byste mohli dát. Dejte také odběr, protože se snažíme dosáhnout 1000 odběratel. No a u dalšího videa zase čau!